Čaute lidi, tady Šiko a já vás vítám u nového videa ze hry Minecraft. Protože jste mě nenapsali žádný komentář pod moje video, tak jsem se rozhodl, že budu točit Minecraft. Už jsem si ho stáhl a trochu jsem vyzkoušel nějaký světy. No neřešte, jak jsem je pojmenoval, jo? Takže dáme singleplayer, tady tak. A jak ho pojmenujem? Tak dáme survivor, normal, off, jo. Nebudu vám síť zatím ukazovat. A bude se jmenovat asi ne, ale víte co, já ho pojmenuju, tohle neřešte, to je skupina, já ho pojmenuju, tak nic, pojmenuju ho 500 no, tak, Creepword a budu rád, když dáte like, odběr, zvoneček, jako vždycky, neřešme. A napište komentář klidně, jestli je budu mít zapnutý teda. Takže jsme tady a jdem na to. Natěžíme si první dříví. A doufám, že se vám tato série bude líbit. Pokud jo, tak určitě dejte like. Takže, to je megadový spawn. No, dá se. Vytěžíme tady první dřevo. Tak. Takže vykraftíme si tady nějaký linky, tak uděláme si crafting. Jo, já neumím vůbec craftit, jo, tak mě nehejtujte, prosím. Tak to bude stačit, tak. Děláme si tady krump a jdem do podzemí pro nějaký kámen. Tak. Naším cílem pro dnešní epizodu je najít aspoň nějaký iron a udělat si bejsku, nějakou dobrou. Jinak je to asi všechno, no. A ještě samozřejmě přežít. To je taky jedna z hlavních nápadů, co tady asi mám udělat. Tak. Natěžíme tady hodně kamene. No. Jo, a mám v plánu tady točit s kamarádem třeba nějaký let's play nebo tak nějak. Jako něco jako tohle prostě. Jenom třeba něco modovaného. Tak. Dáme semka takové no, jsem se nevzpadl, takže dáme víc tyček určitě. To je asi moc, ale to máš jedno. Takže vykraftíme si meč, krompáč, tady sekirku a lopatu nepotřebuju. Tak si rozvrhneme nějak, tady si dáme to. Tak. Vezmeme tady takhle ten crafting a jdem hledat asi nějaký obydlí nebo něco prostě najdem. Jinak tady je písek, tak by se mohl něco vytěžit. Nebo já se kouknu z té hory, kde to je. Kde jsme? Skoč. Tam je hezký les, tam jsme to mohli poskácet, ale zase písek je taky hezký. Vezmeme si nějaký písek na sklo.
Co to dělá za zvuk? Ten písek. A potom poplavem tam na ten ostrov. Jo, jenom vám řeknu takové, já umím dobře stavět, ale neumím, vůbec mě nebaví kopat v jeskyních a tak. Takže mě prosím nehejtujte za to, no prostě mě nehejtujte, děkuju. A tyhle let's play nebudou editovaný, protože jsou to let's play samozřejmě. Tak, tohle bude stačit, odložíme si tady nějaký věci, tak. A jdeme tam na ten ostrov, nebo do džungle, to je těžký. Ale jdeme si tady, vezmeme si šupky ještě. Prostě vysázíme určitě někde tam poblíž. Takže já neumím plavat ve vodě, ale mohl bych si udělat loďku, že? Dělej, co tak pomalej. Nemám. Tak mě tam dej mě tam tu normální loďku, dělej. Kde je? Tady je. Tak, hotovo, tak to má být. Tak, jdem. Tam bych jsem pokácel vlastně nějaký dříví. A uděláme tam nějaký prostor manipulační, aby jsme věděli, kde si třeba vyznačíme barák nebo tak. No, čekal jsem to teda větší, ale tak buďme upřímní. Stačí to. Co to dělá za zvuky? Takže tady vykopeme nějaký osek, jako nějaký dříví. Tak, to opadá, třeba nám padne jabko. Tak, natěžíme dříví. I co to je? Kde se to nějak laguje? To máš jedno. Já to vyřeším, asi se nám seká Wi-Fi. Takže tak. Doufám, že se vám tyhle videa budou líbit, protože doufám. Co je vlastně dneska za den? Můžete mě to napsat do komentářů. Tak, vykopeme tady nějaký dříví, tak. A to bude asi stačit, a to asi, no. Si to bylo ještě, no. Všechno to naházíme semka. Jabko! Tak to je dobrý. Doufám, že ho nesním to jabko. Tak a teďka tady začneme nějaký listí. Uděláme si trochu manipulační prostor a něco postavíme jabko. Tak dobrý. To jsem nečekal. Chtěl jsem tam vlastně pojmenovat 500 IQ, ale nevím, jak se to píše. Taky to můžete napsat do komentářů. Tak, tady pěkně zničíme, tak. Mám dělat velký barák nebo malý barák. To je těžký.
Tak uděláme malý, nebo spíš útulnější trochu víc. Tak, vykopeme si to dříví. Tak. Tady mám vedle telefon, tak mě tady něco přichází. Tak. Natěžíme si dříví. Tady nic není, tak nic. Ještě vyřízovat, takhle. Postavíme hezký domeček. Tak, to bude asi stačit. Takže ještě to trochu rozšíříme. Tohle bude manipulační prostor pro náš barák. Takže tak si to tady vyměříme, co asi mám zničit, nebo tak. Tak tohle nějak ještě vyměříme, tak to necháme zatím, aby jsme věděli. A já nemám vlastně vlnu, že? Ty vogy. To je špatné. Co se tady vážně nemůže spadnout ovce, když ji hledám? Jako vážně. A jen tak po cestě potkám 3 ovce. Vážně? Tak něco budu muset přežívat noc se zombíkama, no. Ovce, já vás strašně potřebuju. Prosím. Spavněte se. Dělejte. Spavněte se. Tak budu mít větší bítku s příšerama a já ji nechci, takže se vystavím nahoru. A počkám, než přejde noc. To bude dlouhý čekání a já nechci. Proč tyhle let's play nemůžou být editovaný? Protože nechci editovat samozřejmě. Prosím, ať se tohle nespavne, děkuju a tohle taky. Tohle taky nepotřebuju, tak. Prosím, ať se to spavne. Já to znám, žádná příšera na stově, ale potom jenom tak vyjdu, zničím všechny bloky a hned tady jsou asi 19 příšer. A já se bojím, že vybouchne creeper, já se bojím. Ale jsem dostatečně vysoko, tak podle mě zničí to dole. Uvidím pavouka tam dále. Vážně? Tak počkejte. Mám málo achievementů, kdo by to byl čekal. Statistiky. Okay. Kde to je? Já to tady neznám. Co to je? Co se stalo, prosím vás? Vysvětlete mi. Jo, tenhle. Jo, v pohodě. Kde je render distance? Kde to je, nevíte? Pomoct. Já neumím číst anglicky. OK, to je. Když takhle hraju gamerovi.
takhle hrajou ty, takhle hrajou ty. Dreamovi fanoušci, ty vole. Tak to nedávám. Tohle nejnižší, jo. No tak. Vidíte tam toho pavouka vzadu. Dám si to na... No budu rád jako Dreamo, víš co? Ono se nedá. To se dá už. Jo, se dá. Vážně. To se tady nikdo nechce spavnout. Chci počkat u nás. Tak budem čekat. Tohle video bude mít asi hodinu, tohleto. To je hrozný. A mě se nechce stříhat. Budeme muset počkat, no. Máme creeper. Vidíte to kostičkovaný zlo? Pokud ne, tak já vám to přiblížím. Samozřejmě, já jsem strašně hodný, já vím. Vidíte to kostičkované zlo? Tak tam je taky. 64, no myslím, že... OK, jak to dáme jedno navíc, no. Dělej! No, ty neběž ke mně, jako ty tam jsem nemyslel. Dělej! Jak dlouho trvá vůbec noc? To asi 15krát chcípnu, aby jsem se nevystavil, jo. Tak, já jsem tak. Jak jsem to udělal? To máš jedno. Ježiši, to bude zase potrvat dlouho. Vidíte můj skin? Tak dáme. Uvidíte. Tohle je můj skin. Zezadu. Tohle je můj skin vepředu. Vypadá úplně hnusně, já vím. Takhle začínám video. To jsem tak blbý, já nezačínám takhle video. No, to máš jedno. Ne, to jsem nechtěl. Ne, tady má 1000, tak. To na to. Ne, napíšem tady. Screenshot, to je screenshot vlastně. Já jsem úplně tupej. Hele, dáme si tady screenshot. Pojď sem creeper, dáme si screenshot. Kámo, to je nádherný screenshot. Kdo by řekl, že ne? Tohle video musím končit. Asi ne. Musím přežít svůj první noc. Proč se mě nespavnou žádný ovce? Proč jsem to udělal? Takže, kolik jsem přežil dní asi? Hádejte, nepřežil jsem... Jo, cože? Jo. Tam to je taky. Jak vysoko jsem se vystavil vůbec? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Ne, 6. Ne, 8 taky, no. A nevidím, no já se bojím za sebou zase. Jako vážně? Takovýhle štěstí nepotřebuju. Je to úplně jedno, že vypotřebuji všechno dřevo, já se když tak vykraftím. Ale to je moje logika prostě. Tam vytvořím můj budoucí barák. Pokud se toho někdy dočkám.
OK, byl tam, takže... Já tohle video ukončím už jako asi. Mě jebne. Začnu dobře, natěžím písek. Budu dobře, vytěžím si tady oblast a potom začne prostě jen tak noc, no. Jak to říct, no. Blbej, neumí skákat. Promiň, zombíku. Já taky neuměl skákat. Já nemám žádný jídlo. A ještě, že mám 4 jabka. Děláš si sandu, tam jsou, vlastně tam musí být creeper. Nechápu, co to je. Jestli se dočkám někdy té noci. Teda, rána. Ježiši, chci postel. To je o mnoho rychlejší to spaní, jako neříkám nic. Tam by jsem si těžil jak písek. Já musím být tady na tom ostrůvku. To je úplně super, já vím. Vidíte tam to kostičkované zlo? Teďka, tak to totálně ukážu. Tady, tam musí být kostičkované zlo. Já vím, že to říkám blbě. OK, dám to 74, protože jsem se na to najal. Keeper. Zase se, Enderman. No nic, no. Hej, asi se sím z luky, asi. Slyšte to? Tím pádem kolem mě Ender. No, Ender taky, ale... Jak to, že mě nevidí? Konečně! Trvalo to přesně 10 minut. 10 minut, aby začalo být dobře, takže já počkám, než se uhoří tyhle příšery. Prouky budou se mnou samozřejmě. Ach, a tohle video asi bude mít 50 minut. Takže já musím najít ovce, který jsou docela hodně daleko. Pojďte všichni sem. A už je ráno. Dělej. Vidíte? Chvilku. Tak, vytěžíme si tady dřevka. A už je dobře. Hlavně se nekoukni na toho Endermana. Šiko, nekoukni. Je to jedno, dělej. Přetvoř se, dělej. Dělej. Bude tohle stačit? No, já musím ještě vytvořit pár, no. No ještě, tak, jdeme na to. To je divný pokládání.
Já to nedávám. Ježiši, to musí trvat strašně dlouho zase. Ach jo. Já bych si pustil film. Víš, to jsou strašné zvuky. Já si to snižuju na málo totálně. Ježi, já si chci pustit nějakého youtubera, že natáčím na YouTube. Tak to je dobrý. Tak, už to bude skoro hotové. Já jsem vážně... Ne, to se nestalo. Ne, to si děláš srandu. Ach jo, já nechci zase si dělat novou sekírku zase. Strašný tohleto. Ach jo. Hlavně, že jsem si to uvědomil až po 50 minutách. Já rád hraju Minecraft a i Roblox. Já už to nedávám. Jak dlouho už natáčím vůbec. Nesnáším, když se mě tady napíšou ty zprávy. No, si děláš srandu. Endermane. A proč Enderman má takovou funkci, že ho naštveš kvůli tomu, že se na něj koukneš? A on ti třeba přijde do cesty a naštve se na tebe, prostě. Nechápem. Já se musím dohýlovat. Dáme si gepo. Teda gepo. Chápeme se. Tak, dáme sem další. Já se strašně moc soustředím, aby jsem něco nepokazil. Mně na to nevystačí dřevo. Si děláš srandu jenom na podložku. Už to nedávám. Jestli chcípnu, tak je to kvůli tomu Endermanovi. No to mi dal 3 bloky. Tak to jsem si přesně přál. To je můj sen. Takže. Proč to nemohlo být přesně? Si děláš srandu, co já s tím mám? Daj si srandu. Já ho zabít prostě. To vás je tohle jak do času. Dělej, zabij se, konečně. A vypadla z něho ta hlína? Yes, to si musím nechat. To je jak vzácný třeba. Silk touch, hlína, grass block. Jestli ho někdy položím, tak já se mlátím prostě. A konečně je klid toho Endermana. Jak se kreftí dveře. Tak takhle ne. Takže. Tak tady nakopáme nějaký dříví, tak pěkně nakopáme dříví. Jsem z toho úplně nadšenej. A jsem porazil Endermana, jupi.
nechápete to? Ne, já taky ne. Určitě to nechápete, jestli jo, tak já nevím. Tak dělej za... Tak. Tak, můj domek, nevím, bude hnusný. Tak, si dveřím. Jo, dělej. Tak. Ještě musím udělat schody, tak, desky. Tak, proč to nevím, proč se nedělají po 3? Já to zabiju, ty dveře. Dveře. Schody. Ty schody a proč se nedělají po jednou nejlíp? Nejhorší tohle. Co ještě vlastně? Ještě musím natěžit nějaký dříví. Já happy, ty vogo. Tak. Jdeme na to, tak. A jo, že já naznačím video. Tak natěžíme dříví. Já už neznám nic jiného než dříví prostě. Ty fake tohle video, mě prostě nejde. Tak. Já vím, jak to vyřešit, nedostanu na meč. Tak. Tak. Teďka se tvoříme na plenky. Vážně. Proč se mě tady na tom ostrově nechce spavnovat nic dobrého? Uděláme to 4. Jako vážně, ona musí být noc. Jestli chci jít, no tak nevím. Tak já se zabiju. Já si prču. Tak nic. Je zase noc. No jo. No, tohle by byl asi ideální čas na to ukončit video. Tak ještě tady dostavím tuhle jednu nádheru takzvaně. Doufám, že se vám toto video líbilo, budeme pokračovat v dalším dílem. Tak doufám, že se vám toto video líbilo. Já vás zdravím, tak čau, čus, bus, autobus, čau, zdravím vás, čau.